OK, takže já zvítím dnešního videa. Dlouho jsem natáčel takový klasický tréninkový video, takže jste chtěli něco z dřívejška, co jsem točil, což znamená, že projdu celý trénink, řeknu, kolik pojedu prostě sérií, opakování, nějaký typy těch cviků a dneska projdu trénink ramen, čistě asi ramen. Budou tam nějaký tlakový cviky, pak nějaký pumpovačky, vysvětlím úplně do detailu, jak to bude. Takže to vrátím k tomu úvodu, dejte like, dejte odběr a enjoy. Takže úplně první cvik bude Viking Press. Kdo nemáte Viking Press, tak můžete dát takovou alternativu Push Press, je to obdobný. Já jsem akorát včera vzpíral, takže uvidím, jaký budou váhy, bude spíš dneska lehčí. U toho Viking Pressu je to dobrá výhoda toho, že to zlepší celkově dynamiku, když zapojujete nohy, když to nejedete teda úplně stykně a zesílí to hodně ramena. Takže proto právě zarazu na začátek a jdu spíš silovější, zapojuju nohy a až potom jdu nějaký izolovanější věci. Budu postupně jako stylem pyramidy. Technika je u toho taková, že vlastně nestojím úplně pod tím rovně, ale jsem pod takovým prostě úhlem. Že to střílem, jakoby, když to přeženu tímhle směrem, tím zvedne to prostě víc. Potom ta šířka uchopuje individuální, já dám tak nějak, jako když držím osu, to znamená trošku širší než ramena, dávám tam i ten palec a jedu tímhle stylem. Jo, buď říkám, střílem to prostě buď s push pressem, a nebo tohle to pojedu. Právě abych zesílil i střed těla, protože to jede ve stoje a zesílí se tam hlavně ta dynamika. Takže začnu nějakou warm-up sérii o třeba 15 opakováních a potom pojedu už jenom 10, potom 6, třeba 3. Uvidím, jaká bude dneska síla. Říkám, mám trošku rozbitý ramena. Mám mikinu a dokud se nenapumpuju, tak ji nesundám. Takže to bude první cvik. Druhý cvik bude znovu tlakový. Já většinou ty tréninky jedu, takže ty těžší a tlakovější cviky jedu na začátku. Takže teď pojedu tlaky v sedě, abych zase odpočinul, abych jako izoloval víc to rameno a nezapojoval to jich střed těla. Tím, že mám trochu rozbitý ty ramena z toho spírání, tak pojedu nějakou střední, lehčí váhu, ale opakování kolem 10 až 12. Trochu vyšší opakování. Jinak to spírání jdu z toho důvodu, abych to převedl tu techniku potom na loglift, na kládu, protože vím, že sílu jakoby v ramenou mám, ale potřebuji spíš techniky to zlepšit. Takže se chci jakoby naučit podskakovat tu kládu, tak proto tam jakoby docházím. A ještě se spousta lidí ptá na ty benáže na lokty. To jsou moje SBDčka z Goodliftu. A mám to jakoby z toho důvodu, jako z důvodu prevence, ne, že bych měl nějaký zranění loktů nebo takhle. Spíš, aby jakoby ty lokty byly v teple a cítím se líp ohledně toho, že na kolena i na lokty používám ty SBDčka. A mají na Goodliftu teda. Že to bude všechno. Techniku ohledně tlaku, už se toho nesčetněkrát, ale ty hlavní body budou to, aby zápěstí, loket a rameno bylo v jedné úrovni. Jakmile máte tohle v jedné úrovni, tak jste silnější logicky, protože když máte tu činku položenou třeba takhle v zápěstí, tak už ta váha není nad tím. Tím pádem, abyste využili tu páku, tak to máte co nejvíc rovně a loket a zápěstí v jiný úrovni, tím bude silnější. A ještě jsem se naučil tohle, u krásy jsem to viděl hodněkrát, já jsem se naučil vlastně už odrážet jakoby křídlo a triceps od sebe. Já jakmile jsem v té spodní fázi, tak to tady odpružím, takže jdu jakoby těma loktama trochu dopředu. A jak to odpružím, podobně jako u bench pressu, tak zvednu nějaký víc. Tohle mi hodně zlepšilo jakoby tlakovou sílu na ramena, jakmile jsem to naučil odrážet. Půjdu kolem 4 sérií, 10 až 12 opakování,
a pak půjdeme na další cvik. Třetí cvik bude jednodušší, bude to upažování na ramena, ne rozpažování, bude to upažování. Pojedu 4 série a pojedu první 6 až 8 opakování s těžkou váhou, přičemž tam může být mírný cheating, a potom pojedu 6 až 8 opakování s lehkou váhou. Fakt třeba úplně, nevím, desítky na vezmu. Jo, to je hodně dobrý na tu střední hlavu ramena, a tím, že jedu i těžký upažování, tak se vám to odrazí potom na tlakovou sílu. Ono to zesílí ty ramena, jakmile jdete potom tlaky, tak to ucítíte. To rameno si prostě bude zvykat. Takže pojedu třeba 30 šestkrát, potom 10 šestkrát. A tady je hlavní to, abyste měli vždycky vejš loket než zápěstí. Jakmile máte takhle tu ruku, už zapojujete brachialis a radialis i biceps. Takže do téhle úrovně, a potom, aby rameno a loket byly v jedné úrovni, už ne vejš. Jakmile jdete vejš, není to vyloženě chyba a zapojíte u toho už mezilopatkový svaly. Takže jenom tato úroveň úplně stačí. A to bude třeba třetí cvik. Když čtvrtý cvik už bude znovu jednodušší, spíš takovej tvarovací a izolovanější. Já hodně apeluju na zadky ramen víc než na předky. Já třeba předky ramen tolik nedrtím, protože jedu spoustu tlakových cviků, nebo jedu těžký benče, těžký bradla, a tam se hodně zapojí předky ramen, takže je necvičím samostatně, ale o to víc se věnuju zadkům ramenu, protože když stojí prostě člověk z profilu, tak to zadní rameno prostě udělá jakoby to 3D rameno. Bude to obský, vypadá to prostě líp, daleko líp, a spousta lidí to zanedbává, takže proto na to víc apeluju. Takže jedu většinou buď jeden cvik o víc sériích, třeba až 5, klidně 6, anebo 2 cviky. A u toho zadního ramena je důležitý rozsah pohybu. Hodně lidí jezdí až moc velký rozsah pohybu. Tam stačí, když jdu z profilu, tenhle pohyb a když jdu sem. Znamená loket a rameno i v jedné úrovni. Když jdu víc zádu, není to znovu chyba, ale zapojím u toho už rombický svaly, nebo mezilopatkový svaly. Takže abyste cíli jenom zadní rameno, což je prostě malinký sval, jenom tady ten sval. Tak stačí tenhle krátký rozsah pohybu, což pak ukážu. Takže ten cvik pojedu na kladce a jedu tím stylem. Stojím u té kladky rovně, mám mírně pokrčenou tu ruku, je tam takovýhle úhel a ten se nemění, ten je po celou dobu. A pak jdu do tohohle toho. Takže loket a rameno v jiný úrovni, to je finální fáze. Pak jdu jenom sem, takže ta ruka bude před obličejem. Zase už ne dál, tím víc zase protahuju ty mezilopatkový svaly. Takže jenom ten rozsah pohybu, úplně stačí. A tam nemá smysl spát nějaký extrémní váhy, zadky ramen prostě reagují hlavně na pumpu, na co nejvíc krve tam narvat. Nemá smysl prostě tahat velký rance na zadky ramen, ten sval prostě nepotřebuje tohleto. Takže pojedu 5 sérií a kolem 20 opakování a jedu každou ruku zvlášť, a to bude čtvrtý cvik. Poslední cvik na ramena bude skvělý cvik, takový na dopumpování, bude to na středy těch ramen plus i přední část ramen. Je to izolovaný cvik, udělal jsem ho u Chrise Bumsteada. Já většinou tady ty dopumpovací cviky nebo lehčí cviky jezdím až na konci toho tréninku. Můžete jezdit i na začátku jako takový předunavení, a nebo úplně na konci, ale nedával bych to jako někam doprostřed. Pojedu vlastně, je to upažování, ale půjdu tu na lavici. Tu dám takový úhel, ten pak uvidíte, opřu prsama, abych se mohl jako pomáhat nějakým swingem, houpáním, něčím takovým, a potom to ještě pojedu s kotoučima. Jakmile bych to jel s jednoručkama, tak už u toho zapojím místo předloktí a biceps, tím jak to musím držet. Tady ty kotouče pojedu jenom s desítkama a jakby dám tam prsty do toho, jak Spiderman, a tím jako vyřadím právě to předloktí a biceps.
půjdu znovu na úroveň ramena, už ne vejš, jakmile půjdete vejš, zapojíte už další jiný svaly, což nechceme. Takže jenom na úroveň ramena, bylo to zápěstí a loket a až dolů. Tady pojedu nějaký vyšší opakování, až 15, až 20, ale jenom si série a bude to takový fakt jenom na doždímání toho svalu, dopumpování a to je poslední cvik. Tohle bylo všechno k tomu tréninku ramen. Vy jste zase chtěli víc tyhle ty, že old school tréninkový videa, který jsme dali na začátku. Tak jsme se tady zase začít dělat. Takže takhle chci spíš teď střídat, jako že budu mít jedno video spíš kecací, nějaký třeba edukativní primárně a potom nějaký zase trénink. A furt to takhle odměňovat, aby vás to jako co nic bavilo, protože poslední dobou jsem točil spíš jenom kecací videa a spousta lidí chtěl zase tréninkový, takže já bych pokryl všechny ty stránky a uspokojil všechny z vás, tak chci také střídat. Napište klidně, co byste chtěli vidět příště. Pravděpodobně to bude zase nějaká partie. Jsem vlastně ramena, takže příště budou nějaký prsa nebo nohy, záda, něco z toho. A napište klidně jakoby do komentářů, co byste chtěli vidět eventuálně příště. A bylo dneska všechno. Služby máte furt na webu, na GBU máte prostě věk od jako 5 a jsem rád, že ho používáte. A dávajte odběru ještě nemáte, protože už máme nový cíl, což je 100 000 odběratelů. Řekněme, bude 100 000 odběratelů, které Peter bude muset cvičit. A to bude od mě dneska všechno. Bude cvičit. Jsem rád, že tady furt sledujete a uvidíme se zase příští neděli.